pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Městečko South Park. Tady se nacházíme v dubbingové režii, dole pod námi je studio. Máme obrázek, text, to též má herec dole ve studiu a společně se snažíme teda dát South Parku českou podobu. Peroben! Super. Teď je to tak, je premiéra v Americe, druhý den my dostáváme materiály, další den se točí a vlastně necelý týden po americké premiéře máme premiéru českého nadabovaného dílu. Každý může vzít jakýkoliv komentář trola a poslat ho na dánské servery, kde zjistí pravé jméno a adresu útočníka. Dabuju v South Parku kromě politiků, novinářů Craiga a Jimmyho. A pro mě je to vždycky takový osvěžení vedle normální běžný produkce, tak potom se tady v South Parku můžu vyřádit na takových blbůstkách a uvolnit se, zanadávat si, říct klidně kurva do vysílání a nikomu to nevadí. U South Parku na viděnou. Kdysi dávno v šaré a zamrzlé Skandinávii žili tvorové, kteří sužovali lidstvo. Trollové. Co mě baví na South Parku je to, že je aktuální, že vlastně žije vždycky těma momentama, který v Americe se odehrává. Nebojí se pomenovat ty věci tak, jak si je lidi říkají třeba v hospodě. Baví mě to. Jo, paráda, peraven! Tato role Stena v South Parku, ta mě provází už nějakých 15 nebo 18 let. Parchanti, zabili Kennyho! I když Heidi je nejvtipnější člověk, kterýho jsem poznal. Přestaň. Ne, je to tak, smysl se s tím. Já se ani nesnažím být vtipná. Nemusíš se snažit, jsi úžasná. Jmenuji se Bohdan Tůma, v South Parku dělám Cartmana a dneska je špatný počasí, takže mám strašně špatnou náladu. Takže... Neserte mě, jdu domů.